Jubilejní 30. ročník veřejného závodu pro všechny generace běh na Velký Javorník uspořádala Pohorská jednota Radhošť. Na startu se potkala více než stovka závodníků. Přede mnou je kopec Velký Javorník, který bych letos po 13. v řadě těch ročníků chtěla zdolat, zase doběhnout nahoru. V jakém čase už jste je zvládla vyběhnout? No, asi hodina, 10 minut to bylo nejlepší, ale dneska to nevidím na takovýhle. Že bych překonala rekord, určitě ne. Závod, který je zařazen jako součást českého poháru běhu do vrchu, přilákal sportovce z celé republiky, Polska i Slovenska. Jsem tady poprvé a vlastně, že to je součástí českého poháru v běhu do vrchu. Jak tu trať vidíte? No, tak určitě to nebude jednoduchý. A uvidíme, počasí je docela dobrý, tak snad to bude dobrý. Už jste tu trať vyzkoušel někdy? Ne, ještě ne. Před závodníky byla trať dlouhá více než 10 km s převýšením 564 metrů a přihlásili se běžci od žákovských kategorií až po muže ve věku nad 70 let. Pokolikáte, možná 10, možná 15krát, ale s přestavkama, nebylo to každý rok stejné, že? Tak podle toho, jak mi to pasovalo do tréninku a jak jsem se cítil a jak počasí a tak různě. No, ono to není jednoduchý závod, člověk na něj musí být trošku fyzicky připravený, že? A je to taková výzva, no, je to těžký běh, no. Ale pěkný, líbí se mi. Startovalo se tradičně na parkovišti v areálu Skokanských můstků. Trasa pak vedla k zatáčce u Žabárny a do svahu ve směru na Horečky. Už po prvním kole bylo startovní pole rozděleno. Na vrchol Javorníku se nejrychleji v čase 42.16 dostal František Wagenknecht z Nového Jičína. Se startovním číslem 16 byl v čele už od začátku závodu.